To je víc, než jsem čekal. Ale to je jedno. V pohodě, takže... Vítám vás u tohohle druhého videa. Nebudu tady totiž... Prvně jsem si myslel, že budu tady víc jako hulákat, ale přišlo by mi to takový nekorektní, takže prostě bych zatím prostě preferoval tenhle typ videí a jednoduše, až na to bude čas, tak se přesuneme do vyšší kvality. Jde. No, proč jsem vůbec začal nahrávat, tak chtěl bych říct pár aktuality, no prostě co se týče ještě tak našeho kanálu, tak jakoby naše skupina, tak máme Discord, máme TikTok, máme YouTube kanál, máme Instagram, máme tak skoro všechno takhle. Twitter máme taky, nezapomeňte na si, jak samozřejmě všude sledovat Fido, jak co se týče Fidoklu, tak co se týče mě, nechám tady víc tak asi nějaký linky nebo tak něco, nechám to určitě v popisku a takovýhle věci. Takže kdo prostě narazíte na tohle video, tak nezapomeňte určitě zanechat odběr, follow, nebudete toho litovat, budeme tady mluvit o věcech, budeme tady prostě dělat věci. Já nevím, jak bych to dál nazval, jo, je tohle to prostě ještě takový video, prostě jo, že tady budu mluvit, jako a za chuk to už vypnu, protože už mě nenapadají moc slova, ale tohle je můj názor na tohle tu věc, teď takhle ohledně jako aktualit okolo mě, okoby, samozřejmě ty videa budou vycházet často, musím si ještě sehnat tu prostě správnou notu na jazyk vždycky a takhle, takže všechno si sedne a bude to v pohodě, takže myslím si, že už jsem si dal i to světlo, protože je to později, že jo, takhle. Možná si sem někdy, kámo, dám třeba nějaký logo naše nebo něco. Zatím je to tady provizorní, jo, samozřejmě budu hrát tady, zatím uvidím, zatím jsem s tím naprosto spokojený s tímhle růžkem tady, ale myslím si, že by to mohlo být dobrý. No, každopádně to už by mohlo být asi tak všechno k tomuhle tady. Doufám, že všichni, co na to koukáte, tak si užíváte den. Jsme teď po štědrým dnu. Doufám, že jste dostali všechno, co jste chtěli a tak, no, takže mějte se hezky a už mi chybí asi jenom 30 nebo 40 followů na TikToku a potom už začnou streamy pravidelný, potom se to možná rozjede i na YouTube ty streamy, no, uvidíme všechno, takže už je to na dobrý cestě, takže díky všem, že jste byli a čus.